obavy z turbulence byly zbytečné, let byl naprosto bezpečný. No a teď už si to řídíme tady příletovou halou. Vzhledem k tomu, že se to trošičku zpozdilo, tak už máme 9 hodin večer. Tady na Arrival na migračním je docela dost lidí, takže tohle taky chvilinku potrvá. No, my si vezmeme pro dnešek jenom opravdu ubytování nějaké levné, které je tady poblíž letiště. Od zítra začínáme přímo náš trip tady na Borneu. Bye. Tak přátelé, my jsme tady v Sandakánu, tohle bude naše druhá noc. Byli jsme vlastně na orangutaní rezervaci, kde se starají o orangutany. Jsme teda na východní straně Bornea. Vzduch je tady čistý, dobře se tady dýchá, jsou tady džungle. Je to úplně něco jiného než Kuala Lumpur. Je to hodně se zaměřením na přírodu a to mě baví. Oproti městu je to velká změna. Zítra checkout, bereme sebou bágly a jedeme zpátky do Sabaku, kde my vlastně budeme mít vycházku v korunách stromů. Je to prales, ten si celý projdeme, že dneska už jenom spánek, zítra to celé zmapuju a vlastně jak se tady dá krásně objevovat příroda na východní části Bornea. Tak vy se zatím mějte a ahoj. Borec místní nám tady půjčil dalekohled, úplně nějaké brutální dělo a na samotném vrcholu je orel. Krásný orel, jenže prší, má mokré peří, tak tam asi odpočívá. Dopadně ten dalekohled se tady opravdu vyplatí. Tak máme tady procházku v korunách stromů. Začalo extrémně pršet, ale má to epickou atmosféru. Tak tohle je náš druhý den na Borneu. No, paráda. Byli jsme tady v Sepilogu, je to nádherná procházka korunami stromů, jmenuje se to Canopy Walk, jednoznačně to doporučuju, uvidíte spoustu ptáků, uvidíte lítající veverky, pokud budete mít štěstí, uvidíte orangutany, uvidíte opice. Na GoPro se to bohužel nedá natáčet, GoPro má malej snímač, nejde to moc vidět, ale očima je to nejlepší na vlastní kůži to zažít, je to perfektní pocit. My dneska budeme transferovat na River, problém je ten, že řidič mi teď napsal, že pro nás nepřijede. Takže já musím narychlo schánět někoho, kdo bude ochotný na 110 km po ostrově dovést k řece. No a tam už se budeme domlouvat na plavbě a prozkoumávat vlastně džungli a okolí tady v okolí Tinabatan River. Takže dneska to bude transferové. Tohle je naše ubytování. My jsme tady v Sukao Backpackers and Bed. Teď se tady jdeme promenádou směrem k Jetty. Je tady taková pěkná zahrádka palmami, takže se dá se říct lehce jakože v džungli. Je tady non-stop voda, čaj, kafe, takže tohle je veliká výhoda a pokoje mají klimatizaci i větrak, což je úplně super.
prostředí tohohle backpacker hostelu je fakt skvělé, je to tady pěkné a můžu to jednoznačně doporučit. Tady tímhletím směrem je to fakt asi 100 metrů, vůbec nikam nemusíte nějak extra chodit, obrovská výhoda. Tady je ještě obchod, takže to je taky výhoda, můžete si tu koupit takové ty nejlepší průmyslově zpracované potraviny, které máme všichni tak moc rádi. No a tady je vlastně taková, dá se říct, zastávka. Sednete si, čekáte, vyzvedne vás váš guide, sednete si na nějakou z takovýchhle loděk a plujete river. Už je to potom všechno na tom guidovi, kde vás zaveze a co vám ukáže. Tak jo, vyrážíme, svítí nám nádherně sluníčko, takže jdeme na to. Náš guide Mas mimo svoji skvělou znalost přírody je i vášnivým fotografem. Na zařízení s malým optickým snímačem nebo zoomem je problém zachytit přírodu a pořídit si tak pěkné snímky. Proto mě napadlo, že bych mu se požádal, jestli na naši plavbu vezme foťák. Rád tedy sdílím naše unikátní záběry zachycené přírody. Tak jsme měli to největší štěstí a potkali jsme konečně slony po 3 plavbách. Nejlepší plavba dneska, obrovská radost, perfektní prožitek. Tak jsem se rozhodl tady podívat ještě naposled na tuhletu řeku, protože zítra ráno už odjíždíme. Musím říct, že tady je úplně luxusní ticho. Slyšíte jenom přírodu. A to množství hvězd, které tady jde vidět dneska na té obloze, to je nádhera. Škoda, že vám to nemůžu ukázat. Nikde nikdo, jenom řeka, příroda a spousta hvězd. Fantastický pocit. Tak, my dneska opouštíme Kinabatan River, teď si dáme ještě snídaní a už máme zařízený transfer a dneska pojedeme do Semporny. Tak, jsme uprostřed džungle a pomocí tady těch minivanů právě jedeme na hlavní silnici, kde nás vyhodí u nějaké kavárny a tam je domluvené, že nám zastaví autobus, který vlastně jede přímo do Semporny. Uvidíme, jak tenhle transfer dopadne. Okay. Tak minivan z džungle nás tady zavezl na takovej drop-off point. Funguje to tak, že si tady máme prostě stopnout autobus, který pojede vlastně ze Sandakánu směrem do Semporny. Tohle je hlavní tah přes ostrov. Nic jiného tady není, takže tady stojíme, čekáme a doufáme, že nějaký autobus pojede. Tak jo, nakonec to teda přijelo.
procházíme tady teďka centrem. První dojem tady tohohle městečka je takovej hodně špatný. Špína, chudoba, žebrající děti, smrad, spousta rozbitých starých aut. A ještě k tomu je tady docela drahé ubytování. Co my uděláme je, že si dneska projdeme spíš centrum, někde se zkusíme nějak levně ubytovat, ať trošku ztratíme ten budget a ty peníze, které máme, budeme investovat do island hoppingu, protože tady asi moc zůstávat chtít nebudeme. Budeme tak nějak organizovat náš plán, protože na Sempornu máme vymezené 3 dny. Všechny 3 dny chceme využít tím, že tady budeme vlastně dělat výlety lodí po okolí. V hostelu Capsule Hostel, tady to je lobby room, to už je klasika. Důvod, proč jsme v hostelu, je ten, malajsijské poměry jsou tady hotely prostě drahé, takže tady se nám prostě ty peníze za to dávat nechtějí. Radši je ušetříme a ty peníze vrazíme tady do tohohle. Nebudeme si to dělat přímo tady v hostelu, ale sehnal jsem tady chlápka. Budeme tady mít teďka vlastně 3 dny a každý den máme naplánovaný jiný výlet. Že my už teďka jdeme spát a zítra se sejdeme v přístavu. Máme tady další den, my jsme dneska udělali checkout a už jsme tady v ulicích Semporny, tady jsme to využili naprosto na maximum. Tak se nacházíme teda v Národním parku v Taval. Tady máme ubytování přímo v džungli, takže to obrovská změna zase oproti Semporně. Tohle budeme mít tady teďka takový dvoudenní speciál přímo zaměřený na džungli. Bacha, had je pod sebou, jo? Kde? Tam. No, tak tam nejdu, blázne. Přímo v takovéhle chatce uprostřed vyloženě džungle se nacházíme. Třeba zavřít, protože tady spousta opic a opice jsou zvědavé a hladové, takže jsou schopni vám tady lozit po věcech. Sídlí tady asociace Wildlife Borneo, kteří se zabývají vlastně výzkumem zvířat. Tady je taková jejich stanice. Pořadají semináře, různé přednášky a podobně, takže je to hodně o tom vzdělání v oblasti zvířat, to se mi líbí. Máte tady možnost vlastně si zapůjčit knihy, přečíst si nějaké základní věci. Co se mi na tom líbí, že tady
konečně není takovej ten moderní mainstreamový život. Jo, tohle vlastně mluví jasně o tom, v jakém duchu to tady vlastně všechno je. Perfektní. Takže my si tady teď dáváme snídaní, máme banán, mango, vajíčka a vydáváme se dneska přes džungli na takovej lehčí trek. Na mě to zrovna prolítlo, tam sedí na vrchu, no to asi není moc vidět. Největší tropický strom na světě, právě u něho teď stojím. Ten strom má, dámy a pánové, 90 metrů do výšky. Tak co, Renny, dobrý? A my se teď vydáváme zpátky do kempu, protože se blíží asi bouřka, vidíme. Takže nás čeká ještě 4 kilometrů trek přímo v džungli, takže musíme se probrodit džungli zpátky do našeho kempu. Tak nás chytil brutální déšť. Přímo v džungli máme všechno mokré, zbalené tady. My jsme tady zůstávali přes noc. Dneska se vracíme zpátky do Tavao centra, do města. A to z toho důvodu, že nám zítra brzo ráno letí zase letadlo do Kota Kinabalu. Takže ať ty transfery máme trošku jednodušší, tak jsme si to takhle upravili. Tak jsme v Tavao, jsme tady před hotelem Astana. Cíl je takovej, přespat tady v Tavao, ráno vstáváme a transferujeme do Kota Kinabalu. Takže jsme si tady chtěli najít co nejlevnější ubytování jenom na přečkání nocí. Jsme na letišti v Tavao, letíme do Kota Kinabalu.